Dobrý den. V toulkách českou minulostí jsme spolu s Ivou Valešovou, Františkem Derflerem, Igorem Barešem a Josefem Veselým dorazili ke stému 79. zastavení. V našem zorném poli se opět ocitá Jan, řečený z Husince, přes dívkou Hus, kazatel v kapli Betlémské v Praze a rektor Univerzity Karlovy tamtéž. Toulky českou minulostí. Nejjasnější kníže a přemocní králi, když posel vaší výsosti onež z hůrky přinesl jisté noviny o vítězství a chvalném příměří, vzbudil v mém srdci velikou radost, kterou nemůže ani péro vypsati, ani můj hlas vyjádřiti, jak by se slušelo. Vím však, nejkřesťanštější králi, že spupné nepřátelé, protivníky vaší slávy a na ní žárlivé, pokořila nikoli moc vaší vznešenosti, nýbrž moc nejvyššího míru milovného krále, Pána Ježíše Krista. Ona sesadila ze stolce pýchy mocné a povýšila ponížené, aby se jedni i druzí, majíce před očima samého míru milovného krále, třásli, dovolávali se jeho pomoci ve svých nutných potřebách a věděli, že není vítězství leč od toho, kterého nikdo z lidí nemůže poraziti a který pokorný dává vítězství a za pokoru je nakonec povyšuje. Neboť učíval častěji říká, každý, kdož se povyšuje, bude ponížen a kdož se ponížuje, bude povýšen. Naplnilo se jedno i druhé. Tento dopis napsal mistr Jan Hus někdy z jara roku 1411. Podle oslovení jej adresoval králi, ale kterému? Václavovi? Ne. Takže psal do Francie? Ani tam ne. Zikmundovi, do Uher. Tomu už vůbec ne. Tak kam tedy? Do Polska. Polskému králi Vladislavu Jagelovi. Nejjasnější kníže, až budete přemítat v duchu své pokory, držte se pokory, protože ona povyšuje. Krále následujte, krále míru milovného Ježíše Krista. Směřujte k míru s nejjasnějším panovníkem, králem Zikmundem, a bude-li on něco chtíti z takové spupnosti, což on, dá-li pán, neučiní, přece vaše výsost drž se vždy umírněné pokory, aby se opětovně neprolévala krev křesťanská a nevzešlo veliké nebezpečenství další. V bitvě u Grunwaldu v severním Polsku na sebe narazil řád německých rytířů a polsko-litevské vojsko. Síly byly vyrovnané. Na straně řádu stálo 33 tisíc žoldnéřů. Polský král Vladislav měl necelých 32 tisíc lidí. Spolu s Poláky a Litevci bojovala i posila z Rusy a lehká tatarská jízda. Čtvrté polské korouhvy byla pojmenována po svatém Jiří. Veleli Jan Sokol z Lamberka a Stanislav z Dobré vody. Bylo v ní na 1500 Čechů a Moravanů. Našinci tvořili také podstatnou část korouhve, vedené moravským pánem Janem Jenčíkovicem. A ještě i v dalších korouhvích bylo lze nalézt české žoldnéře. Z celé polské armády mluvila jedna desetina česky. Podle některých údajů se jeden z českých žoldnéřů jmenoval Jan Žižka Strocnova. Zdá se tedy, že boj Poláků s řádem německých rytířů byl tak trochu i českým bojem. Král Václav IV., který byl požádán, aby se vyslovil, na kterou stranu se v tom chystaném boji přidá, se rozhodl pro Němce. Současně však blahosklonně přihlížel, jak mu polský král verbuje v Čechách a na Moravě žoldnéře. Ani německý řád však nelenošil a tak se stalo, že Češi a Moravané stáli na obou stranách bitevního pole. Toho 15. července roku 1410. vyhráli ti, kteří bojovali na straně polského krále.
V bitvě padl sám velmistr řádu a celý výkvět německého rytířstva. Já pak, služebník boží neužitečný, se vším lidem nepřestanu pokorně vzývat milost všemohoucího pána o takový smír, aby ho ráčil předobrotivý hospodin do přáti. Dále pak si z hloubi duše přeji, přemocný králi, abych mohl tělesnýma očima uvidět vaši osobu a doufám, že mi toho pán Ježíš ráčí do přáti, bude-li věděti, že to nějak přispěje k prospěchu vaší výsosti nebo mého kazatelství. Což mu, pokud víme, dopřáno nikdy nebylo. V té době zbývali mistru Janovi už jenom pouhé 4 roky života. Zatímco si rektor Pražské univerzity dopisoval pilně s šéfem sousedního Polska, měl doma zaděláno na problémy. Arcibiskup Zbyněk Zajíc z Hasenburka, který vyhlásil kvůli Husovi nad Prahou interdikt, narazil tvrdě na krále. Václav se dal totiž slyšet, že není třeba takového arcibiskupa poslouchat a že interdikt nemá moci. Husovi králova ráznost imponovala. Chválil v Betlémě moudrého krále a velebil i rytíře a měšťany, kteří se postavili na stranu statečných kazatelů. Neboť Bůh činí zázraky. Dříve svědčtí bránili kázati a zabíjeli kazatele. Nyní naopak nutí kázati a spěchají odevšad slyšeti slovo Boží. Ve starých letopisech českých se objevuje i jedna zajímavá kronikářova zpráva. Prozrazuje nám, že to tenkrát v české společnosti už pořádně vřelo a že se začalo stále ostřeji ukazovat, kdo je s kým a proti komu. Tenkrát byly veliké spory mezi kanovníky a mistrem Janem Husem z Husince. Někteří říkali, že spolu s Wyklefovými bylo spáleno i mnoho jiných knih. Lidé se proto bouřili a nejvíce královi dvořané a s nimi všeobecně všichni lidé v Praze proti kanovníkům a kněžím. Jedni byli při kanovnících a druzí s mistrem Husem a jedni na druhé skládali hanlivé písně. Některé z nich jsme už ocitovali. Například tu o Zbyňkovi Zajíci, řečeném abeceda. Z kronikářských brků však splynuly i podrobné záznamy o tom, co se v Praze a potažmo v království dělo. A některé z nich byly i ve verších. Ať se to každý doví a potomkům svým poví, jak Wyklefovy knihy do Čech přišly a dostali se mezi mistry. Mistr Mařík Praze u svatého kříže znal toho Wyklefa kulhavého, který proti papeži, biskupům i kněžím napsal mnoho zlého za to, že ho kardinálem nezvolili, nebo tím jeho bludy dobře známy byly. Ve městě Wyklefu v anglické zemi farářem byl Wyklef Jan. Ten učený byl a všude vyhlášený. Po jeho smrti nalezli tam mnoho divných spisů a psaní, proto ho bludný prohlásili a také jeho knihy odsoudili. Mistr Hus a Jeroným a jiní mistři získali ty knihy, když pak do Čech přišli. A proti papeži a proti všemu kněžstvu Hus pak takto kázal, že lakomci svatokupci kurevníci jsou, tak on jim nadával. To kázání poslouchal lid a začal je v nenávisti mít. V té době byl Zbyněk Zajíc z Hasenburka, pražský arcibiskup, který vyhlásil nad Prahou interdikt, na svém hradě v Roudnici. Mezi námi, z toho poněkud zprofanovaného církevního trestu, si jenom málo kdo něco dělal. Pouze jsem tam některý z kněží se dal pohnout k tomu, aby uposlechl arcibiskupova rozkazu. Václav IV. Dal totiž každého, kdo se arcibiskupovu příkazu podřídil, i hned zatknout a uvěznit. A ještě něco dal pod zámek. Z nenadání přišel král sám do kostela svatého Víta na Pražském hradě a svolav kanovníky k sobě, dal si od nich ukázat i všechny církevní poklady a kázal purkrabímu karlštejnskému a pánům pražským odvést je na Karlštejn. Bez pochyby proto, aby arcibiskup, zmocnivse jich,
neschoval jich opět na zámku svém Roudnickém, jako v podobném rozbroji před 2 lety byl učinil. A to ještě nebylo všechno. On zase král, když se do něčeho dal, tak to stálo za to. Jak opravdově na těchto věcech Václav sobě záležitý dal, vidět je také ze skutku toho, že předseda v osobně v nejvyšším soudu zemském dal vynést od pánů hojně shromážděných ten zákon, že v zemské věci nikdo naprosto neměl pohánit před soud duchovní. Kdo by to ale přece učinil? Tomu, že úředníci královi a purkrabí měli se uvázat i v jeho obroky a zboží a ty tak dlouho držeti, až by pohnanému za škody i za náklady dosti se odestalo. 2 týdny trvalo, než arcibiskup ustoupil. On mu trošku pomohl mistr Štěpán z Pálče. Jak? Prohlášením, že Zbyněk může interdikt zrušit, protože byl vyhlášen na základě arcibiskupovy mylné informace o skutečném stavu věcí v Praze. Domníval se prý nejspíše, že statky byly některým kněžím odňaty z vůle měšťanů, nikoli z králova rozkazu. Docela chytrý diplomatický trik. Rozvedený do detailů vedl k tomu, že se arcibiskup Zbyněk spolu s pražskou kapitulou a sobě věrnými kněžími, jakož i mistr Jan Hus s novým rektorem Univerzity Štěpánem z Tišnova a dalšími profesory, podrobili rozhodčímu výroku Václava IV. A královské rady. Arcibiskup, pokoř se králi jako pánu svému a hledej milosti jeho. Piš také a oznam papeži, že neznáš žádných bludů a kacířství v zemi české, než co se mistři s ním zavadili, o to, že přišet mocně na krále a rady jeho již úplně smířen jest, a protož, že všichni u dvora papežova počatí soudové měli minouti, kledby všecky zrušeny býti. Naproti tomu král přijíma k sobě biskupy, doktory, mistry, preláty, knížata, pány i jiné své zemany, vyčist a pomsti všecky bludy a neřády, jestli kteří mezi duchovními nebo světskými nalezeni budou. Dej také postoupiti zase a navrátiti, cokoliv obrokův odňato bylo kněžím, a propustiti všecky jaté na svobodu. Dále všecky dosavadní ústrky, sváry a kyselosti miňte z obou stran a zapomenuti buďte, i panujiš na potom celý pokoj a svornost bez přerušení. Konečně ostaňte i kněžstvo, i univerzita, i páni zemští při svých dosavadních právech a svobodách, aniž sahejte jedni na druhé právy nově vymyšlenými. Co na výrok královské rady říkal arcibiskup? No, pořádně ho to vzalo. Byla to tvrdá lekce, která ho zdrtila. Ale ještě se pořád nevzdal. Napsal sice dopis papeži, tak jak to nařizoval král, ve kterém prohlásil, že v českém království nenašel bludy a že se s mistrem Janem Husem a s pražskou univerzitou smířil, ale... Ale co? Ale... když on ten dopis nakonec neposlal. Pan arcibiskup cuknul. No, cuknul. V poslední chvíli se rozhodl postavit se na odpor rozhodnutí královské rady. Pomohl mu někdo v tomto rozhodnutí? Pomohl. A hodně. Jan řečený Železný, litomyšelský biskup. Zbyněk si k němu zajel a tam začal psát. Ale vždyť byl prakticky negramotný. Na to měl lidi, pochopitelně. Zbyněk diktoval, oni psali. Aha. A komu pak psal, či lépe dal psáti? Králi Václavovi. 5 nedělí jsem ležel dvorem v Praze, stoje o to vší silou, abych mohl míti u tvé milosti slyšení. Kteréžto protivníci moji mívají je pokaždé bez nesnáze, kdykoliv je jim třeba. Chtěl jsem promluvit i s tvou milostí, jak někteří kněží zjevně vedou a káží bludy a rouhání proti svaté církvi a mě se brání, abych svého úřadu nemohl vésti proti nim. Tak když jsem probošta pražského pro jeho neřády před sebe pohnal, tu se sebrali lidé s některými z čeledi tvé milosti v odění a se samostříli, postavili se branou rukou proti tomu. Kněžím, kteří v poslušenství vedle mne stáli, požitky jejich ještě jsou obstaveny,
mnohých i zboží jejich pobráno a někteří jsou i ze země vypověděni. Listy velmi šeredné a nepočestné jsou na mne opět bity a metány a když jsem toho tvé milosti toužil, nestalo se nic. Toužití znamenalo ve staré češtině netoliko dychtit, bažit, prahnout, ale i stěžovat si. Řídký byl den, kdy jsem tu v Praze byl a kdy moji protivníci na mě před tvou milostí všelijakých falešných klamů nevznesli. A tvá milost věřícím častokráte se na mne o to bouřila. Též mi kázala tvá milost psáti listy Otci svatému a také jisté listy, že nehřešili ti, kdož v interdiktu jsou sloužili. Kdybych to byl učinil, to by proti mé duši a proti mé cti bylo. Poněkud skličující čtení. Však také těžká deprese a zoufalství čiší z každé věty. Což nemělo původ pouze ve svízelné situaci, v níž se arcibiskup ocitl, ale i kvůli blíže neurčené vážné chorobě, která ho donutila strávit 5 týdnů na lůžku. Nemají jiné pomoci a nejsa sebou bezpečen. Musím k bratru tvé milosti k Zikmundovi do Uherjeti. A prosit jeho milost, aby se ještě ráčil milostivě rozpomenouti, jak za nebožce šťastné paměti císaře bylo. Aby mi ráčil milostivým ochráncem býti, abych mohl za tvou milost tím snažněji Pána Boha prositi. Dočkal se Zbyněk Zajíc odpovědi na svůj zoufalý dopis? Už ne. Na cestě do Uher se zastavil v Prešpurku a tam 28. září roku 14.11. ve věku 36 let zemřel. Podle některých nepotvrzených zpráv zemřel na otravu jedem, který mu podali jeho nepřátelé. Ani s králem Zikmundem se už nesetkal. Smrt jeho vzbudila větší účastenství, nežli očekávati bylo. I protivníci dávali o něm svědectví, že to byl muž dobrý a bezúhonný v chování svém. Hus sám netajil nikdy své osobní úcty k němu, litovav toliko, že nebyl učenějším a znalejším, aby sám uměje rozeznati sporné otázky, nemusel řídit se zdáním jiných, méně ctihodných rádců, nežli on byl. Po Zbyňkově smrti se konalo na uprázdněné místo pražského arcibiskupa výběrové řízení. Pravda, tehdy se mu tak neříkalo. Oficiálně se volilo. Ale neoficiálně to byl, takový biznis. Za pražské arcibiskupství do Říma veliké peníze vždy nosíme, když nového arcibiskupa máme míti. Postěžoval si Jan Hus. Arcibiskupská hodnost se kupovala podobně jako šafrán nebo jiné koření. Funkci dostal ten, kdo víc nabídl. Po smrti šťastné paměti kněze Zbyňka stálo jich o arcibiskupství 1/4. Jan Hus chtěl vyjádřit, že se do toho konkurzu hlásilo 24 uchazečů. To se spíše most pražský zboří, než svatým během, kdo v pražské biskupství vstoupí. Nakonec ze všech kupců zvítězil osobní lékař Václava IV., mistr Albík z Uničova. Ale on, tento výtečný doktor, byl zřejmě zvolen ani ne kvůli částce, kterou nabídl, jako spíš proto, že to chtěl král. Rozuměl Albík aspoň trochu církevním věcem? Ne. No, tak to byl člověk na svém místě. Albík z Uničova před časem ovdověl, měl 2 dcery a byl bez vyššího svěcení. Proslul údajně značnou lakotou. Touha po penězích to zřejmě byla, co ho přivedlo k myšlence stát se arcibiskupem. V záležitosti Husově, která pořád ještě nebyla vyřešena, zaujal nový arcibiskup pozici mrtvého brouka. Předstíral, jako kdyby o žádné kladbě nikdy ani neslyšel. Z jeho strany nevzešly proti Husovi žádné nové promyšlené akce. Prostě vyčkával. Hus taky? No ten ne, ten si dál vedl svou.
Takže namísto toho, aby v kritické chvíli aspoň dočasně zmlkl... A nebo takticky zmírnil tón svých výpadů... Tak si nedala pokoj. A kritizoval a podpichoval a rejpal. Nezastavil se před ničím a před nikým. Sotva uvázal se Albík v arcibiskupství. Již opět strhla se v Praze bouře ještě ukrutnější než lidi dříve. Dosavadní různice a nepokoje byly by ještě snad dali se uchlácholiti, aby nevedli ke zjevné a trvalé roztržce. Jelikož Hus ani přátelé jeho byli ještě nesprotivili se přímo ani věrouce, ani moci papežské, mohli úsilím jak krále Václava, tak i arcibiskupa jemu oddaného bouře ty omezeny zůstati na domácnost českou a utlumeny býti tu opatrným mírněním a schovýváním, tu kázní. Ale nenadále nařízení z Říma zničilo všecky takové vyhlídky a naděje. Co pak si vymysleli v Římě? Nový papež Jan 23. byl vybrán proto, že měl z dřívějška válečnické zkušenosti. Tahle ta praxe mu měla pomoci v zápase se vzdoropapežem Řehořem a s jeho nejvýznamnějším spojencem, tím byl neapolský král Ladislav. Jan měl zpočátku docela štěstí. Podařilo se mu dobýt Řím a usadit se v něm. Jenomže se brzy na to dostal do těžkostí s králem Ladislavem. Tím z Neapole. Právě odtam. Jak si s ním poradil? Tradičně. To znamená? Vyhlásil na něj kladbu. Jenom kladbu? Nejenom. Když už byl v tom vyhlašování, tak přidal ještě křížové tažení. A safra, tak to šlo do tuhého. Velmi. Ale křižácká válka byla zatím vždycky namířena proti pohanům nebo vyznavačům jiné víry. To je ten paradox. Za pojmem křižácké války se skrýval mocenský boj mezi dvěma papeži. Přičemž oba dva byli křesťané. 100%. Dvěma bulami vydal Jan 23. kříž na Ladislava ve všech zemích poslušenství svého, slibuje všem věřícím, kteří buď osobně do boje potáhnou, anebo oděnce za sebe vypraví, aneb aspoň peníze na vedení války proti němu nakládati budou, ty samé odpustky, kterých účastní bývali odedávna ti, kteří k osvobození hrobu Kristova kříž na sebe brali. Papežův legát přinesl ty buly do Prahy a ani král, ani arcibiskup nespatřovali v nařízení takovém nic neslušného a proto svolili bez rozpaků, aby buly ohlášeny a peníze k dotčenému cíli sbírány byly. Hlasatelé kříže i odpustků, vystupujíce veřejně na trzích pokaždé s bubnováním, napomínali lid, aby přinesl buď peníze nebo zboží. Byly také tři truhly postaveny, aby do nich lidé peníze kladli. Jedna z nich byla přikována na hradě, druhá na Vyšehradě a třetí u Matky Boží v Týně. Tedy pravé trhy na odpustky, milost u Boha i spravedlivost před lidmi prohlašovány za zboží prodejné. Až do takové potvornosti zabřednouti musela vrchní správa církve křesťanské, aby narazila konečně na odpor neoblomný u lidí neméně odhodlaných nežli pobožných. Dosavadní snahy reformátorů českých všecky byly pouhými bublinami v povětří. Jakoli silným vlnobitím zmítány byly mysli duchovenstva českého, až do měsíce května roku 1412. bylo pořád ještě možné jejich znenáhlé a neškodné ulehnutí a upokojení. Ale nový podnět tento vyvrátil na dobro a navždy všecky takové čáky a uvedl ve skutek to, co za naší doby mnozí nazývají zásadou revoluční v církvi. V Praze začalo být horko.
Kupčení z odpustky vyvolalo doslova bouři. Jan Hus hřímal proti ním zkazatelně v Betlémě i na univerzitě. Tvářil se, jako by přehlédl, že prodávání odpustků schválil král, protože papežská stolice mu slíbila tučnou provizi z výnosu. Ale Jan Hus Václava přece znal, dobře ho znal, věděl, jaký je, jak zareaguje. Muselo mu být jasné, že se s ním dostane do křížku. Věděl to, ale zřejmě nemohl jinak. Lidé stáli na Husově straně. Došlo k řadě výtržností. Zatímco Hus volal, že papež není bohem a proto nemůže odpouštět hříchy a slibovat rajskou blaženost. Věřící tajně mazali odpustkové truhly a vyhlášky na kostelích smolou a ještě něčím horším. Čím? Lidskými výkaly. Mistr Jeroným Pražský, který byl znám svým temperamentem, kráčel v čele šaškovské studentské demonstrace. Zesměšňoval se v ní papež a celá ta jeho odpustková akce. Více je věřiti mistru Husovi pravdomluvnému, než houfu prelátů podvodnému, totiž kuběnářům a svatokupcům. Jan Hus a Václav IV. Se tenkrát definitivně rozešli. Vzdor lidu vstáhl král na sebe, protože nemínil trpět v Praze anarchii, vydal zákaz demonstrací, nařídil třeba i na hrdle strestat neposlušné. Na hradě Žebráku se pokoušel jednat s Husem a jeho stoupenci, avšak bezvýsledně. A pak se stala ta tragická věc. Po pražské dlažbě tekla lidská krev. Českou minulostí. Dodávám, že skončila už 179. schůzka s toulkami českou minulostí a skončila ve 23 hodin.